Promiňte, jsem vás neslyšel, jsem se začetl tady do našeho materiálu. V minulém týdnu, nebo teď už to je 14 dní, před 14 dněma probíhal náš první livestream. Bavili jsme se na téma ochrany sluchu. Když jsem se vám představil se znovu, jsem zaměstnancem firmy Červa Group, mám na starost vývoj produktů, moje jméno je Petr, bude to úplně stačit, protože uvidíte můj obličej. To, co bych chtěl zmínit, je takový krátký souhrn toho, co jsme minule probrali. Tak ještě předtím, než to probereme, tak bych chtěl poděkovat za zpětnou vazbu, která byla víc než pozitivní. 3000 zhlédnutí za první den, to bylo super, palec nahoru. Děkuji za zpětnou vazbu jak mým kolegům v Červě, tak zároveň i externistům, kteří mi dali zpětnou vazbu. Takže tady je pro Martu, že slibuju, že dneska nebudu se hejbat dopředu a dozadu. Zároveň od vedení firmy byl návrh pro to, abych se obléknul do produktu společnosti Červa, takže dneska vidíte, mám perfektní tričko z řady Ascent, pod značkou Ascent. Je to tričko Timaru, takže kdybyste ho chtěli, tak se koukněte na náš web, najdete si ho na e-shopu a najdete tam samozřejmě i odkaz na naše webové stránky, kde si můžete vyhledat partnera, kde se pak dá to tričko koupit. Stojí něco málo okolo 400, 3 až 400, takže myslím si super kup. A teď zpátky k našemu tématu. Minule jsme probírali ochranu sluchu. V ochraně sluchu bych zmínil krátce to, co jsme probrali. Poslouží mi tady k tomu ten perfektní materiál. Na té první stránce toho materiálu naleznete informace, právě ten rozdíl, jak jsem vám říkal, co je zvuk, co je hluk, že ten zvuk je ten příjemný, ten hluk je to, co vám ty uši může poškodit. Potom zase pro bezpečnostní techniky, nebo promiňte, pro osoby odborně způsobilé pro prevenci rizik, je to ta hranice 85 decibel, kdy od této hranice už ten zaměstnavatel musí poskytovat ochranu sluchu, produkty pro ochranu sluchu svým zaměstnancům a zaměstnanci musí používat. A slíbil jsem vám taky, že se v tomhletom díle podíváme trošku na to, jaké ty jednotlivé produkty jsou, k čemuž vám potom při tom výběru může pomoct právě ten materiál. Ten materiál, abyste si ho mohli od nás dostat, bude zdarma ke stažení na Facebooku v PDF formátu, takže je možné ho vytisknout a šířit dál. V případě, že nás poslouchá i někdo od koncových uživatelů, ať je to nějaká fabrika a chtěli by ty materiály i pro své zaměstnance, tak nám napište e-mail na marketing@cerva.com a je možný určitě vám je bezplatně poskytnout nebo poslat. Teď bych poprosil kolegu, jestli bychom se tedy mohli posunout k tomu, co jsem si pro vás připravil, aby jsme vám ukázali, o jakých produktech jsem minule mluvil a jak to vypadá. Takže bych poprosil záběr na ten první. To jsou právě ty zátkové chrániče. Přes zátkové chrániče se dostáváme ke sluchátkům a od sluchátků se dostáváme až po komunikátory. Teď, když se vrátíme na začátek k tomu prvnímu produktu, tak se bavíme o zátkových chráničích, které jsou na jednorázové použití. Vidíte, že ten materiál je velmi měkký, je právě z toho důvodu, aby se dal perfektně a jednoduše aplikovat do ucha. Takže máme dva typy v závislosti, vy už to víte od minule, v závislosti na tom, jaký útlum ten člověk potřebuje. U tohoto typu je to 21 decibel a u tohoto typu se dostáváme až na nějakých 32 decibel útlumu, to, co ten člověk utlumí. Zde se bavíme o jednorázové použití, takže člověk, který vlastně si je nasadí, jde na nějakou směnu, jde do toho hluku, tak v případě, že odchází z toho hlučného prostředí, tak ty špunty vyndá z uší, zahazuje do odpadkového koše a následně, pokud se tam musí vrátit, tak samozřejmě vezme zase si ty zátkové chrániče zase nasadí nové. Je to z toho důvodu, aby se dodržela hygiena, aby zároveň, pokud tam je nějaká nečistota, tak abyste si tam zase nestrčili špinavý zátkový chránič. Pojďme na tu druhou část. Druhá část je taková krásná popelnička a k tomu jsou jeden pár zátkových chráničů. Tady se bavíme o zátkových chráničích na několikanásobné použití. To několikanásobné použití je zejména v materiálu. Ten tvar, vidíte, že to je takový stromeček,
Ten materiál se dá perfektně vydezinfikovat, dá se umýt teplou vodou po použití, takže jdete do hlučného prostředí, berete si popelničku, z popelničky vytahujete, aplikujete do uší, opouštíte to nebezpečné prostředí, můžete si je samozřejmě i hned po tom použití je můžete umýt a zase dát do té přepravní popelničky, abyste je zase na další směnu nebo po přestávce mohli používat. Takže to je ten další produkt. A teď se dostaneme k těm produktům, které jsou trošku větší. Jsou to mušlové chrániče. U mušlových chráničů jsem již zmiňoval, že ten hlavní rozdíl mezi zátkovými chrániči a mušlovými chrániči je v tom, že mušlové chrániče lze používat opakovaně, stejně jako teda ty předchozí špunty zátkový chrániče. Ale to, co tady u toho je tím benefitem, je, že tady to je jedna forma, kterou si můžete zvolit s náhlavním obloukem, takže se používají přesně tady tím stylem. Potom můžete mít další typ, který se připne na přilbu, kde si nasadíte ty mušle vyloženě k tomu typu přilby, který máte k dispozici. A pak je poslední typ, který tady ještě taky naleznu, a je to typ, který se právě používá takhle za krk, takže vy ty mušlové chrániče si pootočíte a můžete používat takhle za krk. Takže to je ještě další varianta. Stále se bavíme o tom, že to je pasivní útlum, takže ty zátkové chrániče dávají stále konstantní útlum vůči tomu hluku. I u těch mušlových chráničů se o tom bavíme úplně o tom samém, pasivní. Teď se dostáváme k třetímu produktu. Ten třetí produkt, co tu mám připravený, tak to je produkt, který spousta lidí ještě neví, že něco takového existuje. Je to produkt, který dokáže aktivně ten hluk tlumit. U tohoto produktu se bavíme o tom, že cokoliv, co přesáhne 82 decibel, což je velmi blízko té hranici, co znají osoby odborně způsobilé pro prevenci rizik, tak všechno to, co jde nad 82 decibel, tak tenhle ten produkt dokáže ty nepříjemné hluky odtlumit. Vepředu je vybaven mikrofony pro odposlech okolních zvuků a hluků. A právě to, co jde na těch 85, to, co může při delším času vám může poškodit ty uši, tak to je to, co to právě utlumí. Je tam elektronické zařízení, které to za vás vykonává, takže tady se bavíme o tom, že to je opravdu aktivní ochrana sluchu. Když by to byla jenom aktivní ochrana, tak by to bylo perfektní, ale tady máme i něco navíc. Vidíte, že je to vybaveno ještě mikrofonem a zároveň nějakou anténkou. Mikrofon slouží k tomu, abyste mohli při té práci se spojit i se svým mobilním telefonem. Takže vezmete mobilní telefon, připojíte přes Bluetooth, spárujete zařízení a vlastně to, co budete vy vykonávat třeba ten telefonní hovor, tak se vám bude přenášet do sluchátek a zároveň ten mikrofon, když budete v tom hlučném prostředí, tak ten mikrofon má vlastnost takovou, je vybavený technologií Vox, takže všechno, co budete říkat, tak budete říkat do toho mikrofonu a ten mikrofon má tu funkci, že odhluční všechny ty zvuky, co jsou okolo. Takže je to velmi pohodlné řešení, právě když potřebujete telefonovat v tom hlučném prostředí, potřebujete být mobilní, nebo vás kolega potřebuje upozornit na nějakou událost, která se děje. Takže to je jedna funkce. A druhým benefitem, když máte Bluetooth, můžete si pouštět písničky, což je taky fajn při práci, pokud vám to samozřejmě váš šéf dovolí. A ta třetí funkce, kterou tady ještě máme, tak je zabudované FM a AM rádio. Takže když zrovna nedisponujete telefonem, který tam má právě ty písničky, tak můžete si naladit frekvenci pomocí tlačítek a můžete si samozřejmě upravovat hlasitost, kterou chcete. A to, co se líbí mému kolegovi Slávkovi, který to sluchátka nazývá jako sluchátka zen, protože si vytvoříte svoje prostředí, kde máte jenom svoje zvuky, tak můžete zároveň zvyšovat a snižovat ten odposlech. Takže když to zvýšíte na maximum, tak slyšíte i vlastně to, co je za rohem a ještě oproch. Pokud pracujete v open spaceu, tak to slyšíte velmi dobře. Takže to je ten další benefit, co můžete mít. Takže v současné době tady to zařízení já bych doporučoval, protože ho můžete používat opakovaně, vydrží vám dlouhou dobu, je z robustního materiálu, zároveň
má spousty funkcí, takže tohle je asi to nejlepší, co teď si momentálně můžete pořídit. Takže teď poprosím ještě kameramana, jestli můžeme projet ty produkty od těch pasivních. Takže začínáme těmi zátkovými chrániči na jednorázové použití, potom se dostáváme k tomu stromečkovému vzhledu zátkových chráničů, které jsou na opakované použití. Potom se dostaneme tedy k mušlovým chráničům, buď to s tou hlavovou páskou, nebo s tou krční páskou, nebo s tím použitím, že si je připnete na přilbu. Tady to je teď jediné řešení, které vám teď můžeme u nás nabídnout, které máme k dispozici. Do budoucna bude i k dispozici, abyste mohli připnout ty mušlové chrániče na přilbu a byli mobilní zase, pokud pracujete na stavbě, třeba s jeřábníkem, abyste viděli, kam on to ty produkty dává. Takže to je takhle ve shrnutí to, co z těch produktů jsme vám chtěli dneska představit. Já ještě poprosím kolegu, jestli v průběhu pořadu proběhly nějaké dotazy. Takže bych poprosil o ten první dotaz. A první dotaz je, kolik to stojí. Super dotaz, to je jasný, že to každýho zajímá. Takže pojďme zase na ty produkty, abyste věděli, o čem budu mluvit. Když se bavíme o těch jednorázových zátkových chráničích, tak ty jednorázové zátkové chrániče takhle v tom pytlíčku stojí 2 koruny. Takže celkem levná záležitost, takže určitě doporučuji si to zkusit objednat a myslím si, že s kolegama jsem se na tom nedomluvil, ale kdo by o to měl zájem, tak zase nám napište na marketing@cerva.com a můžeme vám jeden ten pytlíček poslat, abyste si to vyzkoušeli. Když se bavíme o těch zátkových chráničích na opakované použití, tak tady se bavíme o 30 korunách za ten jeden pár, s tím, že to můžete používat opakovaně. Ta doba té životnosti může být maximálně až 1 rok, až ještě 12 měsíců. Takže zase za 30 korun perfektní zajištění toho, že máte chráněný sluch. Pak máme ty sluchátka, ty, co jsou pasivní. U těch pasivních sluchátek máme několik variant. Je to právě z toho důvodu, že každá varianta dokáže utlumit různý stupeň hluku. Takže každá ta varianta stojí něco jiného. V průměru můžu říct, že ta cena začíná na 300 korun českých. Začíná ten nejnižší útlum a pak to stoupá o nějakých 50 korun vždycky stupňovitě. Máme 3 typy, takže to stoupne o 3 stupně a zvedne se to na nějakých 450-500 korun je maximální cena za ty pasivní. A pak tu máme to perfektní řešení aktivních sluchátek. Aktivní sluchátka tím, že mají ty benefity a tím, že splňují to, co jsem vám všechno popsal, tak tady se bavíme o ceně kolem 4000 korun, což ne každý si může dovolit, ale když budete mít chvilku a bude možnost si je otestovat, což můžete přes naše konzultanty anebo přes naše obchodní zástupce si vyžádat testování u vás v provozu, abyste si to zkusili, tak uvidíte, o čem to je a investujete do toho ty svoje peníze. Takže to je to, co to stojí. Takže jsme se bavili 2 koruny, 30 korun, od 300 a potom teda ty 4000 za to aktivní řešení. Takže to je zodpovězení prvního dotazu. Jestli tam máme další, tak se zase podívám na kolegu. A perfektní dotaz. Tohleto řešení, ten dotaz zní, zda k těm aktivním mušlovým chráničům je možné připojit i vysílačka pro ty z vás, kteří mají vysílačku. Tento produkt, který jsem vám ukazoval, tak u tohoto to není možné, protože ten je spojen hlavně přes Bluetooth s mobilním telefonem. Pokud byste měli vysílačku, která je vybavená Bluetooth, tak je možné to připojit k těm sluchátkům. Nicméně v tomhle případě bych doporučil firmu, kterou my zastupujeme, je to firma 3M, řešení Peltor, komunikátory, řešení Lightcom a tam bychom dokázali zase doporučit přesný produkt, takže napište, v jakém prostředí se pohybujete, může k vám zase zajet obchodník, ukázat vám to řešení, připravit ho a otestovat přímo na tom provoze. A jestli tam je ještě nějaký, tak se budu snažit zodpovědět další. Dotazní, co se dá vyměnit na sluchátkách. Minule jsem zmiňoval, že tím, že se to dá používat opakovaně,
tak se dají vyměnit právě ty dosedací linie. Já vám ukážu přímo balení, jak to vypadá. Je to v igelitu zabalené balení a to, co je součástí balení, je právě ta dosedací linie. Takže dosedací linie je to, co se dotýká ke kůže, a potom jsou to tlumící pěny, které jsou právě uvnitř každého mušlového chrániče. Takže pokud se kolegovi povede zabrat takhle ten vnitřek mušlového chrániče, tak vidíte, toto je ta dosedací linie, která se dá vyměnit, a vevnitř je ta pěna, která tlumí a která se při té výměně pravidelné se doporučuje vyměňovat, aby ten útlum tam byl stálý. Máme tu ještě další dotaz, jaká je životnost chráničů s rádiem. Ta záruka je daná ze zákona, že to je záruka 2 roky. Ta životnost z mé zkušenosti od zákazníků je taková, že to zařízení už mají 4-5 let a to zařízení stále funguje. To, co u toho zařízení je taky perfektní, že právě můžete vyměnit tu pěnu a tu dosedací linii. Takže to, co ostatní tam je, tak i mikrofon. Jediné, co se nedá měnit, je vlastně ta integrovaný software, který v tom je, ta deska, která zajišťuje to tlumení. Takže já bych se bavil o 4 letech, ale nemůžu říct, jak se k tomu každý chová, tak podle toho to samozřejmě vydrží. Máme tam nějaký ještě další dotaz. Dotazy jsou zodpovězeny. Já bych v tuhletu chvíli samozřejmě poděkoval za vaši pozornost, že jste se přihlásili, a zároveň bych vás chtěl velmi pozvat na příští livestream. Příští livestream bude netradiční. Budeme živě vysílat z největší výstavy v Evropě na osobní ochranné pracovní prostředky. Je to výstava A+A, kde budeme aktivně se podílet, budeme tam mít velký stánek, takže nás jistě nepřehlédnete. A zároveň k vám je to pozvánka na livestream, budeme živě z tohoto veletrhu, takže kdo se nebude moct zúčastnit, tak uvidí na livestreamu. Kdo se bude moct aktivně zúčastnit, zveme vás 100% na náš stánek. Když nám řeknete zpětnou vazbu na livestream, tak já budu jedině rád. Takže příště s A+A. A co přijde po A+A? Nabízeli jsme vám více témat právě ochrany zdraví. Já navrhuji pro příště, aby vy jste si zvolili svoje téma. Nabídneme vám témata, které jsme schopni vám odprezentovat prostřednictvím livestreamu, a vy prostřednictvím hlasování Facebooku si vyberete, které téma bude pro vás nejzajímavější. Takže v tuhletu chvíli děkuji za pozornost, těším se na další díly a mějte se fajn a hlavně chraňte zdraví.